Hezký večer. Vážené dámy a páni, krásný dobrý večer. Vítáme vás v kongresovém sále Top Hotelu Praha. Na výnimočnom gala večere Miss Dev Europe 2012 a Miss Dev World 2012. Dnešným večerom vás budeme sprevádzať my dvaja. Ano, bude to Lenka Vacvalová a Miloš Knor. Ale veľmi dôležitý ste samozrejme aj vy, pretože dnes večer sa bude odovzdávať celkovo 5 titulov. Tým prvým je Miss Dev Sympatia 2012, ale ten voliť my už nemusíme. Dievčatá si včera večer sami medzi sebou zvolili tú, ktorá im bola najviac sympatická. Ano, to je specifikum téhle soutěže, že nevolí novináři, nevolí čtenáři, nevolí televizní diváci, ale děvčata mezi sebou během toho pobytu, který tu stráví všichni dohromady, si zvolí sami mezi sebou tu, která jim nejsympatičtější. Ďalej se dnes večer bude udělovat titul Miss Dev Europe 2012. Ano, a ten nám zvolí mezinárodní porot. My jsme se ale ještě ani zďaleka nedostali ku všetkým partnerům dnešného večera. Samozřejmě důležité jsou dnes večer aj dievčatá, ktoré sa vám tejto chvíli budú predstavovať postupne po jednej, a to pri voľný číslo 40, Južná Afrika. Neuveriteľné, ako je to možné? No to si vôbec nedovedu vysvetliť, tak môže niekto, vlastne tak Bedřich Smetana, dobře, dejme tomu taky, ale ten už měl něco nahráno, že jo? To je, ja neviem, no, dokázala bys to? No, myslím, že neviem. Neviem, akú voľnú disciplínu by som si zvolila, keby som súťažila. Asi niečo také slovenské, že by som... No, to už sme videli. ...dojila kravu, alebo pila slivovicu, že koľko dám. No, zatím tady vodíš vola. A som tam dobrá. Číslo 48, Švajčiarsko. Tak som sa zamyslela nad tým. Nie je tá slečina zo Slovenska, keď dojila kravu? Tak dojí asi víc lidí, asi ano. Nejenom Slováci. Ale ja už teď budu muset jít dozadu, pretože ja som s ní domluvený, že mi dá kousnout. Mhm. Tak ja neviem, tak asi aj my pomaličky pôjdeme, kam by sme mohli ísť vyzbierať nejaké hlasy napríklad. Áno, už som si všimla. Teď už to presne probíhá, už sa zbírají hlasy. Takže ještě rychle finišujte, vy, kteří to chcete rychle změnit. Rychle, rychle. I když na druhou stranu vidím, že všichni už jsou tady dávno rozhodnutí. Neraďte se so susedom, to se nerobí. Neopisujte. Ale tady vidím ještě krátká... Přátelé, a to je tedy pro dnešek vlastně úplně všechno. Presne tak, máme zvolenú novú Miss Dev World 2012. Kdybyste nevěděli, která to je, tak to je ta s tou největší korunkou. No a dievčatá už teraz idú blahoželať, takže od nás je to, myslím, pre tento rok všetko. My vám moc krát děkujeme, že ste sem dorazili, děkujeme všem partnerům, kteří pomohli téhle akci, a mějte krásný a úžasný večer. Krásný večer. Krásný večer.